Věci na vandr, na léto, váha zhruba do 7 kg. Oblečení. Klobouk, mikina, triko s dlouhým rukávem, šátek, náhradní tričko, tady spacák, pláštěnka, karimatka půlkilová, plachta 2,5 na 2,80 s kolíkama, nádoba na vodu, legíny, které nosím do vysoké trávy nebo na noc, protože jsou flišové, jsou teplé, i na chodním kratěsoch, tak to mám místo gatí. Tady věci na vaření, je vnitřku cukr, kafe, čaj, modrýový vařič, batoh s hrníčkem, tady náhradní šlapky, žebradle. Ještě jedna druhá nádoba na vodu půllitrová, ponožky, nůž, brýle, WC papír, KPZ malou, náhradní baterie do baterky na opasku, obal na foťák, baterka, věci na rozdělávání ohně, zapalovač, březová kůra, papír namočený ve vosku. Je to papír od vajíček, z obalu od vajíček, dobře to hoří, jde s tím dobře rozdělat oheň za deště. Na krku nosím malý nožík opinel s malým křesadlem. Zhruba toto dělá tak necelých 7 kg. Další věci, které už jsou na 7 kg, to je, které nosím už ne moc ani na vandr, ale když jdu někde víc tábořit. To je sekyrka, nebo pílečka, po případě na túru do hor, cepín. Potom tuláckou hůl, ta mi slouží v případě, že nejsou někde stromy, tak to zapichnu do země, uvážu na horní část provaz, ze spádu dole, zakolíkuju, hodím přes to plachtu a potom spím. To jsou zhruba věci, s kterými jezdím.